Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha tě s vámi se všemi. Vítám vás, milé družičky, milé sestry, bratři, na této veliké slavnosti v chrámu svaté Barbory, na slavnosti těla a krve Páně. Přicházíme proto, abychom se setkali s živým Bohem. Bůh, který se stal člověkem, ale také po tom, co zemřel za nás, za naše hříchy a vstal z mrtvých, tak vymyslel způsob, aby byl mezi námi stále přítomný. A to prožíváme při každé mši svaté, při každé eucharistii, kdy Ježíš se stotožňuje s tím, co ustanovil při poslední večeři, že se stává chlebem pro každého z nás a že prolil svoji krev za každého z nás. Na počátku se skloníme před tímto velikým tajemstvím tím, že budeme litovat svých hříchů a prosit o jeho milosrdenství, abychom dokázali rozpoznat jeho dotek v našem srdci. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Chválíme tě, velebíme tě, klaníme se ti, oslavujeme tě, vzdáváme ti díky pro tvou velikou slávu. Pane a Bože, nebeský králi, Bože Otče všemohoucí, Pane, jednorozený Synu, Ježíši Kriste, Pane a Bože, beránku Boží, Synu Otce, ty jen snímaj hříchy světa, smiluj se nad námi. Ty jen snímaj hříchy světa, přijmi naše prosby. Ty jen sedíš po pravici Otce, smiluj se nad námi. Neboť ty jediný jsi svatý, ty jediný jsi Pán, ty jediný jsi svrchovaný, Ježíši Kriste. Se svatým Duchem neslávě Modleme se. Pane Ježíši Kriste, ty jsi za nás obětoval své tělo a krev a ve svátosti oltářní zůstáváš mezi námi.
Dej, ať slavíme památku tvého umučení s takovou úctou, aby nám účast na tvé oběti stále přinášela ovoce vykoupení. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Čtení z první knihy Mojžíšovi. Melichezedek, král Šalemu, přinesl chléb a víno. Byl knězem nejvyššího Boha a požehnal Abrahamovi slovy. Požehnám buď Abrám od nejvyššího Boha, který stvořil nebe i zemi. Veleben buď nejvyšší Bůh, který ti vydal do rukou tvé nepřátele. Abrám mu dal 10 ze všeho. Slyšeli jsme slovo Boží. Do domu Hospodinova půjdeme s radostí. Do domu Hospodinova půjdeme s radostí. Hospodin řekl mému pánu, seď po mé pravici, dokud nepoložím tvé nepřátele za podnož tvým nohám. Do domu Hospodinova půjdeme s radostí. Že zlomoci ti podává Hospodin ze Sionu, pamatuj uprostřed svých nepřátel. Ode dne zrození je ti určeno vládnout v posvátném lesku. Splodil jsem tě jako rosu před jitřenkou. Do domu Hospodinova půjdeme s radostí. Hospodin přísahal a nebude toho litovat. Ty jsi kněz na věky, podle řádu Melchizedekova. Do domu Hospodinova půjdeme s radostí. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři, co jsem od vás přijal, v tom jsem vás také vyučil. Pán Ježíš právě tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, rozlámal ho a řekl: Toto je moje tělo, které se za vás vydává. To činíte na mou památku. Podobně vzal po večeři i kalich a řekl: Tento kalich je nová smlouva, potvrzená mou krví. Kdykoliv z něho budete pít, čiňte to na mou památku. Kdykoliv totiž jíte tento chléb a pijete z tohoto kalicha, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Slyšeli jsme slovo Boží.
Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Ježíš mluvil k zástupům o Božím království a uzdravil ty, kdo potřebovali léčení. Začalo se schylovat k večeru. 12 apoštolů k němu přistoupilo a řekli mu: rozpusť lid, ať jdou do okolních vesnic a dvorců, aby si tam našli nocleh a něco k jídlu, protože tady jsme na opuštěném místě. Odpověděl jim: vy jim dejte jíst. Řekli: nemáme víc než 5 chlebů a 2 ryby, ledaže bychom šli a nakoupili jídla pro všechny tyto lidi. Bylo jich totiž na 5 000 mužů. Řekl svým učedníkům: rozsaďte je ve skupinách asi po 50. Udělali tak a všechny rozsadili. Za 5 chlebů a ty 2 ryby vzhlédl k nebi a požehnal je, lámal a dával svým učedníkům, aby je předkládali lidu. Všichni se najedli dosyta a ještě se sezbíralo plných 12 košů zbylých kousků. Slyšeli jsme slovo Boží. Milé děti, drazí přátelé, naše víra je založená na Božím zjevení, jak věříme, a také na tradici. Tu tradici označujeme s velkým T, kterou vlastně máme odevzdávanou skrze apoštoly a také skrze jejich učedníky, a tak to šlo vlastně po celá staletí. A kromě této tradice s velkým T máme také lidovou tradici, která se váže na naši kulturu, která jde ruku v ruce s naší vírou a jejími vnějšími projevy. K takovým z krásných tradic církve patří i slavnost Božího těla, která je dodnes živá ve všech koutech naší krajiny. Můžeme říct, že je to taková deklarace toho, co my křesťané vyznáváme a co je centrem našeho křesťanského života. Eucharistie, která vychází do ulic, aby žehnala všem lidem. Kristus v zahalené podobě jako chléb a víno. V podstatě jednoduchá materie, která se promění v něco tak posvátného, že si předtím klekáme. Vkládáme ji do zlaté, bohatě zdobené schránky v podobě slunce, protože víme, že Kristus je světlo světa, že je nezapadající slunce. A pak, jak to vyznáváme i ve vyznání víry, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha. Dodnes jsou tradice božích těl a slavnostních procesích zvláště živé na Moravě, kde je to v podstatě slavnost celé obce. Baldachín, krojovaní, dechovka, hasiči, možná i ze Sokola tam někdo je, farníci samozřejmě vycházející do ulic a spolu kráčí za Kristem. Tato tradice ovšem byla velmi živá i zde v Kutné Hoře. Naposledy tomu tak bylo v roce 1948 a byly zde hned 2 boží těla. Jedno ve čtvrtek,
které se konalo v kostele svatého Jakuba a pak eucharistický průvod vyrážel do ulic města a zase zpátky končil v kostele svatého Jakuba a potom hned nasledující neděle zde v chrámu svaté Barbory, kterému také říkali Boží tělo hornické, kdy eucharistický průvod šel po mostě ke 4 oltářům. A pamětníci vzpomínají, že obě tyto akce byly velkolepé. Poslední Boží tělo, takové to, co bylo dovolené, tak to bylo v roce 1952 a potom bylo vzhledem k politické situaci zrušeno. Tolik z historie našeho města. Každá mše začíná úvodním pozdravením. A slyšeli jsme tam i dnes, ať je Pán s vámi. Dnes si více uvědomujeme toto naplnění tohoto velkého tajemství. Pán s námi skutečně je a stále s námi přebývá. Přebývá s námi svým oslaveným tělem. A je to nejen odpověď na naše lidské přání, které je v každém z nás, kde vlastně existují vztahy lásky, a je to touha vlastně naší lidské přirozenosti. Mít Boha na dosah. Pan Ježíš nejen vyšel vstříc této touze člověka, ale on ve své lásce našel také způsob, jak s námi nejen přebývat, ale dokonce do nás pronikat, stotožňovat se s námi. Proto se stal naším pokrmem k věčnému životu. Každá mše svatá je vlastně slavením, díku vzdáním, to je to Eucharistia. A my se zde zastavujeme s vděčností, s pokorou, ale také s úžasem. A dáváme Bohu dík a chválu za to, že v sobě nosíme poklad, který nepochází z tohoto světa, a tím je ten pokrm života samotného Krista. Ve druhém čtení jsme slyšeli známá slova svatého Pavla z prvního listu Korinťanům, kde říká, že v noci, kdy byl Pán Ježíš zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal ho a řekl, toto je moje tělo, které se za vás vydává. A je to realita, která se stává znovu a znovu každý den. A právě dnes v této slavnosti si uvědomujeme, že chléb, který Ježíš lámal u stolu se svými učedníky, se stává skutečným chlebem, který živí naši duši. Jeho tělem, víno, které požehnal, je jeho krví. Je to krev nové a věčné smlouvy. Když zvedneme oči, a zvláště vy, děti, které jste tady, k hlavnímu oltáři, tak tam vidíme centrální motiv poslední večeře. Je to vlastně připomínka oné noci, kdy Ježíš usedl se svými učedníky naposled. Ale není to jenom to umělecké dílo, které tady tisíce a tisíce lidí obdivují, ale je to obraz toho, co se odehrává i zde na oltáři. Dnes u tohoto oltáře se znovu tato večeře uskutečňuje a Ježíš je uprostřed nás. Ne jako nějaká vzpomínka, ale jako živý, skutečný, přítomný. Když přistupujeme ke svatému přijímání, tak vlastně do té večeře vcházíme. Jsme jako ti, kteří sedí kolem stolu s Pánem a on nám tento chléb podává. A říká každému z nás, toto je moje tělo, které se za tebe vydává. A tedy Eucharistie nás dnes zve nejen k vděčnosti, ale i k proměně. Pokud v nás přebývá Kristus, pak bychom měli být jeho živou přítomností pro druhé. On se stal chlebem a
My máme být těmi, kdo se rozdávají, kdo nasycují hladové, kdo žijí z lásky a pro lásku. Tedy je to pro nás dar, který nás proměňuje a když přijímáme Eucharistii s otevřeným srdcem, tak se vlastně stáváme obrazem Krista. Ne, že ho neseme v sobě, ale on skrze nás přichází do našeho světa. Společně můžeme povstat a vyznat víru. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, ne stvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dnů Poncie Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma, vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází, s Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou apoštolskou církev, vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů, očekávám vzkříšení a život budoucího věku. Amen. Shromáždění kolem svátostného Krista, který nás živí svým tělem a krví, předložme Bohu své prosby za všechny lidi. Prosme za církev, aby z Eucharistie čerpala sílu pro svou vnitřní obnovu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za kněze, aby eucharistická oběť byla pro ně největší událostí každého dne. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za nás zde přítomné, abychom se ti nejen při pozdvihování klaněli, ale abychom tě také s láskou a úctou ve svátosti přijímali. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za umírající v nemocnicích, sociálních zařízeních a domovech důchodců, aby se jim dostalo milosti přijmout tě ve svátosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za celou farnost, za kterou je obětována tato mše svatá. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, i když je nás mnoho, tvoříme jedno tělo. Ať všichni máme účast v jednom chlebě, který je silou života zde na zemi a zárukou života věčného. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.
Modlete se, milé děti, milé sestry a bratři, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. Ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Klademe, Bože, na tvůj oltář tyto dary, které jsou obrazem jednoty, chléb sebraný z mnoha zrn a víno z mnoha hroznů spojených v jedno. A prosíme tě, veď svou církev k jednotě a naplni svým pokojem skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Vzdávíme díky Bohu, našemu Otci. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je náš kněz pravý a věčný, za naši spásu obětoval sám sebe. Jednou provždy vykonal oběť a přikázal nám slavit její památku, aby jeho tělo bylo chlebem našeho života a kalich jeho krve byl odpuštěním našich hříchů. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustaviče ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, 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 Pán Bůh zástupů, nebe i země jsou plné tvé slávy. Hosana na výsostech, požehnaný jen přichází ve jménu Páně. Hosana na výsostech. Pravdě jsi, svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého Syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vedí k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Lvem, naším biskupem Janem, pomocným biskupem Prokopem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej na věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií,
s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, a tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Rád bych vás, milé děti, všechny pozval sem dopředu ke společné modlitbě Páně. Společně se pomodleme, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchů, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a se nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království, moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům i svým přátelům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť Ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením Kristova pokoje. Hle, beránek Boží, Pán Ježíš, ten, který na sebe vzal hříchy celého světa. Blahoslavení, když jsou pozváni k hostině bránkové. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jenom slovo. Má duše bude zdravá.
Modleme se. Přijali jsme, Pane Ježíši Kriste, tvé tělo a krev a toto přijímání naznačuje naše spojení s tebou a dává nám účast na tvém božském životě. Kdy ať naše spojení s tebou nikdy nepřestane, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Chci vám poděkovat, milé sestry, bratři, za společné slavení také této eucharistie a nyní přichází ta chvíle, ve které se spolu s Ježíšem také můžeme vydat ani ne tak do ulic tohoto města, ale do jedné ulice a půjdeme na kapli Božího těla. Byli jsme někdy dole v kapli Božího těla, protože je to kostel, který je vlastně poutní, slaví poutní slavnost dneska, ale v rámci projektu Zastavení je tam umělecké dílo, tak bychom se tam všichni nevešli, takže tentokrát zase budeme na té kapli a počasí nám přeje, tak si myslím, že to bude krásná chvíle požehnání také tomuto městu, našim rodinám, všem obyvatelům tady i celého okolí. Chci poděkovat dětem, družičkám, že jste se na to dneska krásně oblékli, vypadáte jako nevěsty Pána Ježíše. Možná i někteří ženichové tady tak trošku vypadají. My půjdeme v průvodu proto, abychom vyjádřili svoji lásku a úctu k Ježíši, který touží přebývat tady mezi námi. A dovolte mi použít slova Karla Akutise, který zanedlouho bude svatořečený, který říká, že Eucharistie je dálnice do nebe. A tak jsem si dneska při mši svaté na to vzpomněl a říkal jsem si, my také půjdeme v tom průvodu a věřím, že tento průvod začíná tady na zemi a končí v nebi. Je to eucharistický průvod, který je mezi nebem a zemí. Tak vám chci popřát, abyste si tuto chvíli spolu s Ježíšem také prožili a ještě jednou děkuji každému z vás. Pán s vámi. Na přímluvu naší nebeské matky, Panny Marie, požehnej vás všemohoucí a milující Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Dobrořečme Pánu, Bohu díky. Pane Ježíši, průvodem chceme nyní vyznat naši víru ve tvou přítomnost mezi námi pod způsobou chleba a vína. Chceme si vyprosit požehnání pro naše rodiny, město i celý náš kraj a ochranu a pomoc pro náš každodenní život. Chceme tě dnes také odprosit za všechny, kteří jsou k tobě lhostejní a urážejí tě svými hříchy. Dej,
ať jsme všichni hodni tvé lásky, důvěry a tvého přátelství. Pochválená a pozdravovaná budíš bez ustání, nejsvětější svátost oltářní. Pochválená a pozdravovaná budíš bez ustání, nejsvětější svátost oltářní. Pochválená a pozdravovaná budíš bez ustání, nejsvětější svátost oltářní. Vyslechněme si úryvek z Evangelia od Matouše 28. kapitola. 11 učedníků odešlo do Galileje nahoru, kam jim Ježíš určil.
uviděli ho a klaněli se. Někteří však měli pochybnosti. Ježíš k ním přistoupil a promluvil: Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte a získejte za učedníky všechny národy a křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Děkujeme ti, dobrý Ježíši, že s námi zůstáváš po všechny dny ve všech částech světa. I zde na tomto místě, kde jsi nás povolal, abychom se stávali tvými učedníky, abychom nesli radostnou zvěst evangelium každému člověku. A víme, že jsi to ty, který proměňuje lidská srdce. A tak tě, Pane, prosíme, sešli své požehnání na všechny naše rodiny, naše společenství, na všechny obyvatele tohoto města i okolí. Prosíme tě, žehnej nám a přines mír a pokoj celé planetě Zemi. Zvláště místu, kde jsi přišel na tento svět. Prosíme tě za mír a pokoj v Izraeli i v okolních zemích, v pásmu Gazy, v Iránu, ale také na Ukrajině a všude ve všech těch místech, kde zuří nenávist a válka. Prosíme tě za pokoj a mír v našich srdcích. Ty, který jsi zdrojem pokoje a lásky, prosíme tě, sešli své požehnání. Pane Ježíši, ty chci všechny přivést do svého království, proto tě nyní s důvěrou prosíme. Dej, ať tvá církev je stále věrná tvému slovu, vydává o tobě v každé době věrohodné svědectví a vede všechen lid ke spáse. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej svatému otci, biskupům a kněžím milost, moudrost a sílu, aby mohli dobře plnit poslání, ke kterému jsi je určil. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať jsou křesťanské rodiny místem, kde se mohou probudit a rozvinout povolání ke kněžství a k zasvěcenému životu. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať máme úctu k Eucharistii, toužíme po častém přijímání a byla pro nás vrcholem každého dne. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať křesťanská láska vytváří v našich rodinách domov, který je obrazem domova v nebi. Prosíme tě, vyslyš nás. Obdař svou moudrostí a radou ty, kteří vedou naši vlast a naše město a kteří nám vládnou, aby usilovali o společné dobro. Prosíme tě, vyslyš nás. Shlédni na naše nemocné, pomoz jim snášet jejich těžkosti a kéž cítí tvou blízkost, aby dokázali pokorně nést svůj kříž. Prosíme tě, vyslyš nás. Dopřej nám dobré počasí a hojnou úrodu, chraň nás od přírodních katastrof a každého jiného zla. Prosíme tě, vyslyš nás. Můžeme zpívat píseň Klaním se ti vroucně. Klaním se ti vroucně, skrytý Bože náš, jež tu ve svatosti sebe ukrýváš. Tobě srdcem svým se zcela poddávám, před tebou svou slabost, Bože, vyznávám. Zrakem hmatem chutí tebe nevnímám, a jen sluchem svým tě jistě poznávám. Věřím, že co hlásal světu Kristus Pán, v něm je základ pravdy, lidsku všemu dám. Modleme se.
Pane Ježíši Kriste, věříme, že jsi v této svátosti přítomen a vyznáváme, že jsi náš Pán a Bůh. A prosíme tě, rozmnož v nás světlo této víry a zapal naše srdce ohněm své lásky. Na přímluvu Panny Marie, svaté Barbory a svatého Jakuba požehnej celému městu a všem lidem, ve kterých máš zalíbení. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Kristus vítězí, Kristus králuje, Kristus, Kristus vládne všem. Kristus vítězí, Kristus králuje, Kristus, Kristus vládne všem. Svatému Otci a biskupům, kněžím a všemu Božímu lidu, života, míra, spása věčná. Kristus vítězí, Kristus králuje, Kristus, Kristus vládne všem.